Historie parních turbín se začala psát v roce 1888. Jeden podnikavý Švéd tehdy sestrojil od středivku mléka, která položila základ těm největším turbínám současnosti. V Plzni se začaly parní turbíny vyrábět v roce 1904. Mají tedy více než 111 let tradice. Výroba je pořádná věda. Některé typy turbín se skládají i z tisíců součástí, které do sebe musí zapadnout s přesností na setiny až tisíciny milimetrů. Pro každou turbínu se vyrábí stovky lopatek. Ta největší lopatka, kterou v plzeňské továrně vyrábí, měří 122 cm. Obrábění jedné lopatky vysokorychlostními nástroji ze slinutých karbidů trvá obvykle mezi půl hodinou až hodinou a půl podle velikosti a složitosti lopatky. Ta lopatka, jakkoliv je pevná ve svém podélném směru, tak na skrut je relativně měkká. Ta lopatka se rozkroutí a to lopatkové kolo se takzvaně zaváže, což slouží k tomu, že to vlastně lopatkové kolo je vystuženo a je velmi odolné proti vibracím a dalšímu mechanickému poškození proudem páry. Srdcem celé turbíny je rotor. Ten může i s lopatkami vážit přes 80 tun. Takto výkonná turbína pak stojí kolem 100 milionů korun. Za mnou vidíte právě probíhající opracování rotoru menšího stroje. Je to stroj o výkonu zhruba 40 MW do industriálního provozu. Zajímavé je, že tady to je vlastně, řekněme, současnost a minulost opracování stroje, takže tady se kombinuje CNC opracování s ručními operacemi. Z oceli se pak postupně rodí parní turbína, která je jednou z hlavních součástí uhelných, paroplynových i jaderných elektráren. Turbíny z Plzně můžete najít po celém světě. Svou práci odvádějí třeba i v dalekém Chile.